Zdraví vás, já jsem F261 a dneska vás vítám u pokračování velké ceny Singapuru. Šesté sezóny mé kariéry. Kterou jsem musel přerušit. A vrátíme se zrovna do doby souboje mezi Carlosem Sainzem a Romainem Grosjeanem. Ale taky mnou. Teď jsem dostal ránu a Grosjean toho využívá. No skutečně. A teď si říkáte, proč je Verstappen až devátý? No jenom se asi s velkou pravděpodobností nepovedl útok na druhého Sebastiana Vettela, mého týmového kolegu. Ale teď už nemám čas na Verstappena. S pneumatikama je to hodně dobrý. Už nepojedu do boxu, ale kdo se bude utačit? Co se s... A Grosjean mě sešrotoval. Tady Grosjean naznačil změnu směru a... On mě tady sešrotoval. Ale pak se tam objevila 19. Tak pozor, že by Carlos Sainz skončil. A vypadá to, že... Tady... No skutečně Carlos Sainz skončí. A safety car. Jasně. Teď si zase našetří nějakou baterku. Ale i na hot lap dokážu šetřit. A to je vlastně dobrá zpráva, protože můžu odjet i z víc než jedním bodem. Zapnu si ještě asi bohatostní spaliva, protože budu mít to auto zbytečně těžký na konci toho závodu. A budu asi cenit. Tak, už můžeme dojet to celé startovní pole. Tady doufám, že na nás Bert Mailander počká. Důvod, proč jsem to vlastně střihl až teď, je to, že mi volala babička, no já to točím vzorov neobvyklý čas, točím to vlastně až teď večer, kolem 18. hodiny, 18.00. A proto jsem se ještě nestihl rozloučit, za což se vám velice omlouvám, že jsem se nerozloučil u té první části.
Stále safety car zůstává ještě na závodní dráze. Palvo na pět kol. A budou nás bývat už jenom tři kola. Tak tady máme Maxe Verstappena. Už jsme dojeli zbytek toho celého startovního pole. Ale pozor, tady Perez! No co to? No co se to děje s Perezem? Tady z kolikátého místa jde 10, 9, 8, 7, 6, 5, ze čtvrtého místa! Perezovi pod safety car bouchla levá zadní pneumatika! Tak je to pro něj velká škoda. Jak se mu to stalo, to nevím. Už si jenom budu zahřívat ty pneumatiky. A ta pravá přední už je teďka totálně přežáta. A safety car zajde do boxu na konci tohoto kola. Až do zelených vlajek se nesmí předjíždět. Určitě až na jedničku. A teď určuje Ricciardo to tempo. Teďka už musí pořádně dupnout. Všimnu, že má Maxe Verstappena. Tak a se vypadá na místo deváté, já jsem na místě osmém. Ale... pro ně se říkám, je už ujíždí. A Grosjean je před Verstappenem. Teď už se celé pole přibližuje k Perezovi. Který stále nedojel do boxů. Co se ještě semele? Zatím se mu všichni vyhýbají.
A poslední kolo! Jsme v posledním kole! Ale Grosjean je stále za mnou. Už ztráta 2,2. No se vzí, že Pérez ještě ovlivní asi ten závěr, tedy pokud nestihne. Zajde do boxu, ale... To se ještě semelé. V případě Pérez je tedy... To, že řeči můž... Ricardo už projíždí cílem vítězně. A vypadá, že ještě... Dokonce rozsvítí. A osmé místo pro mě. Což by pro ostatní týmu, pro jiné týmy by bylo. Fantastický výsledek, po startu z posledního místa na místo 8, 4 body. Ale podívejte se, Lewis Hamilton na stupních vítězů. To je myslím vůbec poprvé za celou tuhle sezonu. Ano, je to vůbec poprvé za tuhle sezonu. A už si ani nepamatuji, kdy naposledy byl Mercedes na stupních vítězů. A tady Daniel Ricciardo. Další vítězství pro něj. Zvedá vítěznou trofej. A společně s Vettelem a Hamiltonem si stříkají šampaňské. A Red Bull mají radost. A samozřejmě oslyším to, že Vettel je nový lídr šampionátu. Ano, je to skutečně tak. Vettel je nový lídr šampionátu. Čtvrtého Hülkenberga jste viděli. Na pátém místě Fernando Alonso, šestý Lance Stroll. S rodní práce bodů, jak pro něj, tak pro tým Williams. Sedmý Charles Leclerc, pro mě nakonec osmé místo. Dostal jsem od Antonio Davidsona hlas pilota dne. Devátý Romain Grosjean a Stoffel Vandoorne bere jeden bod. Mimo body Gasly, Hartley, Magnussen, Verstappen, Bottas, Sirotkin, Ericsson, Ocon, Pérez nakonec dvě kola ztráty a Sainz jediný, kdo nedojel do cíle. Ale mě zajímá, za co že dostal Kevin Magnussen penalizaci za ignorování žlutých vlajek. Ignorování žlutých vlajek, asi předjížděl. A dostal za to penalizaci 5 sekund a... Toto už není zrovna tak po... Toto už mě takzvaně moc netěší. Vettel, můj kolega, a zároveň můj rival je... Lídr šampionátu, nový lídr šampionátu. Třetí Verstappen. Ale Ricciardo už od minulé velké tři v Itálii přesáhl hranici 100 bodů a Nico Hülkenberg za čtvrté místo je šestým jezdcem, který má přes 100 bodů. Další změna nastává, samozřejmě Ricciardo se posunul před Pereze, protože přede mě Alonso se vyšvihl na 10. místo před Sainza Grosjeana. Hamilton se bronzem výrazně posunul nahoru, už má 43 bodů.
přeskočil tak jak Fandorna, tak Hartleyho, pak za ní Marcus Ericsson, Pierre Gasly, Lance Stroll se ziskem 8 bodů povyhoupil před Valtteriho Bottase a poslední Sergej Sirotkin s 6 body. A v poháru konstruktérů jediná změna nastala v boji o 8. místo, kdy se Mercedes posunul před Toro Rosso. A ukládá se hra. A... No čau. Teď už tady není koho to potěšit, asi třeba tohle. You've been overtaken in the championship. Are you feeling the pressure? No, bude to hodně práce, abych ho chytil do prdele. Great. Well, that's everything. Vole. Říká se, že to bude hodně práce, abych ho chytil. No a nasral jsem svůj tým. No, protože i tuhle rivalitu vyhraje Vettel. A bude to skoro 3-0. A další pokles reputace. No, další poslánkový závody. No, 8. místo musím brát. No a týmový cíl už ani nemá cenu plnit. No už nám zbývá jenom tohle. No a už všude je to všechno. Do čeho jsme mohli investovat? Už nemůžeme investovat absolutně do ničeho. Ty pozvánkové závody se pořád dokola opakují. No a míříme na velkou cenu Ruska, kde budu usilovat o reparát. Minulé sezóně jsem tady získal jak pole position, tak i první místo v závodě. Takže tady bych se mohl zlepšit. To vypadá to, že ani na tuto sezónu nedojde ke změnám pravidel. A vypadá to, že i ostatní týmy už jsou na limitu svých upgradeů. Nikdo nepřinesl upgrade. Protože se některé týmy už ani nevylepšují, protože už nemají do čeho investovat. No a každopádně už kecám dlouho. Teďka pozdě večer. Já děkuji, že jste se dívali. Ještě opakuji ten důvod, proč je to video na dvě části. Volala mi babička a... Nebyla by zrovna šťastná, kdyby byl monitorován její hlas do hry, tak proto jsem to ukončil. Snad mi to odpustíte. Já vám děkuji, že jste se dívali a zatím nashledanou.